Dobrý den, tady vás vítáme ve škole ZŠ1. Tady máme rozbitou síť, jako buše, tady máme díru, tady máme rozbitou síť, že to není tak moc připevněný. Tady máme rozbitou síť, že tady moc nedrží. A tady už tak, jenom tady, tam není v pohodě, není to připevněný. Děkuji, můžete nám dát prosím hlasy ZŠ1 škola Zuzana Cháberová vám to pošla. Jestli jste nás neslyšeli, tak nám prosím. Dejte nám prosím hlas. Děkujeme 9A při natáčení video. Na skladě Můžeš. Tady je tma jako v pytli. Zkusme si zapálit svíčku. Tak jo, jdem na to. Tak, teď máme světlo, ale je to moc málo. Zkusme si rozsvítit baterku. Nesvětlí do očí. Tak to asi nemá ještě někdo nějaký nápad. Já by se možná něco věděla. Co to je? Jak se to zapíná? Zapíná se to na 3. 1 nejmíň, po druhé středně a po 4. po 3. Dá se to dát i ven? Ano, dá se to dát i ven. Může to někam pověsit? Ano, můžeš to někam pověsit. A jak se to nabíjí? Nabíjí se to jako mobil. Můžeme to použít na halloweenskou slavnost? I na přespání ve škole. A nebo na jablkobraní? Prostě na všechny školní akce. Wow. A jak se to někam pověsí? Nějak tak. A je to. Hlasujte pro náš nápad. Kupme si tyto světla. Dejte nám svůj hlas. Hlasujte pro 3B. Děkujeme! Máte si nepřipadá, že na zahradě něco chybí? Jo, myslím, že tam něco chybí, ale nevím co. No, mohlo by to být nějaký chybíčko, co jsme tam měli předtím, ale musíme to nějak zabezpečit. To je pravda. Co třeba RTK Jeffreyku? No. Hele, nevíš, co nám tam furt chybí místo tam těch sedaček? No, něco by tam chybělo. Pamatuješ, jak nám tam ukradli ty týpíčka? Jo. Jdeme na oběd. Je tam něco Tyjo, kluci! Hele, kluci! Pověď. Kde je Max? Hej, já mám perfektní nápad na tu naši stopu. Jakou? Ty týpíčka tam. Co jsme tam dělali? Nás to taky napadlo. Jo, taky jo. Stojte proti týpíčka! Třída 4A! Třída 4C vybrala zahradní domek, který by sloužil na hraní nebo i na cvičení pomůcky. Dům by stál ideálně na školní zahradě. Dům stojí přibližně 21 000 korun. Rozloha domu je 2,5 metru x 2 metry.
Za zbylých 14 měsíc bychom zaplatili montáž a doplnili cvičební pomůcky. Maximální výška je 2 metry. Domek obsahuje verandu se střechou, 3 okna a dveře. Je z pevného materiálu a když se potře lakem, hodně vydrží. Dejte nám hlas. Už vás taky nebaví čekat ty dlouhé fronty na houpačky a nebaví vás lézt na tyto prolejzačky? Tak volte pro novou houpačku. Děkujeme za vaše hlasy! To je takový prázdno. Co děláš? Nemám co dělat. Tady je taková nuda. Dobrý den, prosím podepsat. Díky pánu mě, už si tu nikdo nedovolí běhat. Zaplň to prostor a už se tu nikdo nebude tolik nudit. A vejde se Chcete mít maskota, který je hnusný, starý a špinavý? Nebo chcete mít maskota, který je pěkný a každý si s ním plácne? Volte nás! Hej, to nejde! Kam to skočilo? Tak takhle to bylo. To ani neviděl, Ale oni tam budou říkat, My jsme žáci 7B. a tohle je náš projekt Moje stopa v této škole. Chtěli bychom nové pingpongové styly z lepšího materiálu. Tyhle nejsou z moc dobrého materiálu. Děkujeme za podporu. Takže dobrý den, jako zástupci parlamentu 9B bychom vám chtěli představit náš nápad, za co bychom utratili 35 000 na projekt. Nás napadlo, že bychom utratili všechny peníze za nákup tiskáren pro žáky, kteří nemají možnost si něco vytisknout doma a bylo by to jenom pro školní účely. A teďka předávám slovo Robinovi. No, takže bychom koupili na každý patro 1 tiskárnu a pro tu tiskárnu by byl určený kredit, třeba si můžete vytisknout nějaký, ne, můžete za ně koupit papíry, anebo si prostě na té tiskárně něco vytisknout.